To nejde prostě. Tam se nevyplatí dělat si zkratky, no. Musíš prostě běžet a dobře běžet. Přesně tak, já běžím. Ne, Viktor, ty jsi taky troll prostě, já bych tě ho tamtud vyhodil. Molly my bean, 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 Molly my bean. Simon. Ne ty, No, Viktor. Simon, ne ty. Dobrý, Viktor, zapínej to už. No však zapím. Jsem potřeba, ať se vybere materiál na prezentaci. Jako furt prezentaci, ale... Já udělám prezentaci, ona nemá vkus na hudbu. Ale do čeho? Do hudebky. Jaké hudebky? No, No, dobrý, prezentaci do hudebky. To Jako- jsme dělali taky. Jako od ní, nebo já nerozumím. Jo, Daj piču od Viktora do hudebky, kokote. Já nevím. Já to nevím. Já nevím, jestli Viktor má nějaký hobby, že ale tam chodíte nějaké hudebky další. Jaký doučka. Goliáš má kroužek doučka, no. tak víš jak, hrál jsem na klavír. No on má tu kytaru, ne, ten Goliáš. To skvělou fotku není teď na našem možný. Instagramu. Školním. Čeká? Ček kytara. Skurvené. Co ti Co jebe? to má být? Co to má být? Já jsem vybuchl tež, piču. Já tu zase někoho zbudím a dostanu přes piču. Čoši. Motkár. Viktor, Tam věnovali. to mě prostě odpálil. Opíše, co dělám za breakdance, more. Co tu děláš? Já nevím, breakdance tu dělám. To je Štefo. Jem na to. Je mi to na musí k tomu dojít. Jem na to. Tak. Mě bolí brýška. Kdo teď zavřel motorku? Kdo teď zavřel motorku? Přestaňte s tu se mnou pít, vole. Kurva. Já nemůžu. Mě bolí brýška. Mě bolí Já brýška. nějaký. Já už. Šimon, co děláš? Ty jsme No, právě. Že mám checkpoint. Aha, já to musím jít rychle. Já nemám ani tu zatačku. Do piče teple. Do piče teple. Jaj. Vzal jsem to. A však ty jsi nevytočil ani otáčku. Ale poprvé. To poprvé. Kolik checkpointů? Ještě 8? Hej, Posral. mě to teleportuje z ničeho nic. Ne, vymluvej se. Mně se to kouše. Přestan se mluvat, teď tam kombajnu. Nejsem mrtka. Píčo, nejsem mrtka. Možná trochu, ale možná trochu. Teď ti tam kombajn určitě nejde, uklidni se. A pičo, nějaký moderní ovlada. Ale jaký model? Na všeho prostě okamžitě uklidni. Pěkně, Viktor, pěkně. To je černá díra, WTF? Mada, co to je? Mada has gone offline. Ty Mada, co vole. ti je? Mada. Mu to bere život. Toho je Mama, víc. mama mi napsala jednu zprávu a s jedním slovem a to je nervy. Ona Jakože má nervy nebo jakože nervy? Ne, jakože nervy. Aha. No tak, ti víš, Když napsala nervy, tak napíše s tvrdým. a my asi vidíme, co napsala. Ne, to nejde. Ty jsi čurák. Ty jsi najebaný. Jak já? Tak já tam jdu jak člověk a ty tam stojíš jak piča. Víš, Rockstar má na piču hru. Nebo ty jsi na piču. To je taky možné. Jo? Koukni se na zdivko. Poraď mi. Poraď mi. Já prostě hraju s Discordem přes půlku monitoru, protože skurvysini mi zakázali ovládat auto, když nemám otevřený Discord. Oni mě prostě nerfli. Oni mě nerfli. Zakazali by. Oni ho ne... No já to dám pryč. Prostě, mám tu myš. A já prostě doslova vypni Discord. A to se udělám. Ne, debile! Já jsem tě neviděl.
to je? Viktor! Hm. Martin, hello. Viktor, jak jsi na tom s otázkama? Pojď, sekundo. No, fajně, máme tu vedle sebe připravené. Ale... Posral se u toho? Co to tu je? Co děláš? Ašak, co děláš? Co to je za mnou? Jo, aha. Zastav. Co to? Co to bylo? Já jsem střílel za sebe. Co děláš? Našeho grifuje. Zabij ho! A jak? Já jsem převracený! Dobré. Kdo řídí? Co tu Vypadni. děláš, Viktor? No já řídím. Bobo strašně. Počkej, já chci dozadu. Viktor zase. Dozadu. Nemůžu vystoupit! Jdeš do auta! No to se ptám já. Jak tu dozadu, ale? Jdu dozadu? Jo, jdu dozadu, dobré. No, Počkej, ale počkej, počkej. Viktor, co děláš? Co to je? Já jdu vystřídat pilota. Nevystřídej pilota. Viktor, co ty děláš? Viktor, co tam děláš, vole? No tak a dost. Já tak když skočím do vody? No, myslím, že ne, když skočíš do dostatečně. Je, no tak já, no mě povalilo. No já jsem to taky zdechnul. Na spatek! Na spatek. Kam mám jet? No tak ještě... To my se ptáme tebe. Prostě jenom mě najebe. Už nikdy nebudu hrát stěnku na stěnku. Stěnka na stěnka! Jukni do mě, jukni do mě, Oni zaseklej. jukni do mě. Já jsem si vypl kola. Já jsem si vypl kola. Já jsem si Ty jsi vyposlal. taky kokot, co tu děláš, co tu děláš? Ty jo, je tam, ale kokot! Pojď, Mamu, jo, ty máš ten slipstream, ty máš ten jo, Jo, vy dva jste to dali. To mám je! Co to je? A dost! Tak, nechceš se třeba zabít? Tam můžeš přijít k Viktorovi a Jo, ne. tam ten zelený koberec nebude. co to děláš? Našek, co ty tam nasvědčuješ? Však má plamenomet. Co? Našek se tady podpálí. On si hlavně zase ne, počkej. A na šok, vole, chcípa. Adam natáhla totálně. Totálně Adam úplně natáhnu. Co ti je Našek? Hej, Všim chybí tobě kamera. nemám. Jak to? Co to je? Já jsem hlavně polonahý, jak Viktor. Však stačí. Pičo. Vždy. Však Server? ty příšaky, vole. Tak maximálně, vole, otlak z toho, jak si sedí zhrbenej. Co děláš, vole? To je otlak špeku, vole. Co to meleš za sračky? To je otlak, vole. Tvoje mama je otlak. Když sedíš, tak se ti zhrbí ty špeky a ten Uděláš otlak. to si Jo, to je dám. Čekaj, zhrb se, to nebude Taky vidět. skurvy si mě zabíjí. No, vole, to je ono. A dost. To jste si jako hodí, jako řekli. Vypíska uši. Co to je kutna? Co to je kutna? Co to je kutna? Co to je kutna? Kutla, co to je? Co to je? Kutna. Co to je? Já jsem si myslel, že vás pozvu a půjdeme všichni. Můžeš Jak mi se píše vysvětlit všem? proč? Můžeš mi proč, vole? Můžeme proč? Můžeš mi vysvětlit? Ty Tak, Adolf. mentálně narušený Kurva člověk. narušený. Super! Musíš prostě běžet a dobře běžet. Přesně tak, já běžím. Ne, Viktor,
ty jsi taky troll prostě. Já bych tě odtamtud vyhodil. Šimon. Tak. Ne ty, No, Viktor. Šimon, ne ty. Vole. Ale my můžeme, ale Viktor Nevím, se rozhodne, že prostě na směru do toho nefunguje. Můžeme? No, Tak tak zapni aspoň to, víš, jaké tak to je. zapni to, tak to zapni, když můžeme. Máme, čekáme na autisma. No, takže nemůžeme, jdi se zabít. Čurák. Máme 5 hráčů! Jo? Jenom nejsou všichni Tak online. zapni to, no tak vidíš, takže nejsme. Je, ty jsi zas, vole, Ty jsi rapavý. vymrdaný. Tak kude já přijdu, ty řekneš... Ty pičo, skurvena. Čurák, skurvena. Kde mám žoten? Žeton. Žoten. Žoten. No, zastřel se. S plus! Skoč z toho okna. To je No natak. chlape, my jsme to zahrali dobře. Aurelion, how much percentage of max health does Yuri kill exact... Bouračka. Hrali jsme Clash, vedli jsme o 10 000 goldu. No, chlape, My jsme se dohrávali, ale všichni by zapadovali Mordekaisera. Od draka a možná se tam stavil. On, okay, nice. yes! Ty máš jaký damage? No, já taky. A Viktor mezi tím, já nevím, si tam honí v taky. rohu nebo. Ale hovno, Do kříže. já zapínám Tak sere tam v kytáčku. rohu. On si povídá s Já Antitou. zapnit trošku! Už jsem měl dávno víc Máš zapnuté. zapnuté. Jak ho zapínám, no. Jak ho zapínáš? Jak ho chceš ještě víc zapnout? No, abych mohl chodit. Jak? Co? Viktor, Počkej, nic nevidím. Co to je? ty jsi Ježiš, zrovna on vstal, zas- nebo proč nic nevidíš? On je zas slepý, to je v piči. Mně zmizela tabulka s GTAčkem a lidi. Tabulka. Já nevidím lidi. Já vidím ryby. Jaké ryby? Ne, já nevidím lidi. A teď čo? Já nevidím lidi. Co Mě to je? natahuje. Já spadl. Čo vám je? Ježiš, to je Ďura! Já jsem kokot. Čo ti je? Já neviděl, že tam je Ďura. To piče! Co vám je, Češkovia? Ty jsi taká mrtka, prostě nemůžeš si vybrat druhé. No nemůžu, protože Sreta. tam je ten boost na figu. On je na obou stranách. Ale dobré. No ale ona je jinde. Na jedné straně je na konci a na druhé na To je začátku. jedno. Ahoj. No ale já radši, když je na konci. Ty jsi taká mrtka, Viktor, normálně. Je. Viktor. Máme Já tu vás problém. Máme tu problém. Mrtka, víš o tom? Jeď ty. Jak ti Ty to jsi pomoct? hovno. Dobré, počkej. No já letěl přes půlku té rampy z nějakého důvodu, mě to nespomalilo vůbec. Pičo! Přestaň řvat. Tvoje máma přestane zřvat. No počkej, jak na to je začne řvat Zdeňka, vole. Jo, jo. Leď 40krát než já. Co to bylo? Co to je? Jezdím svoje závody. Ježiš, proč jezdíš za vody v kanálu? On je jiný závod než my. No way. No way. No way. Noob, pro nooby, jo? Sám tam máme jít? Ano, Co? hej, ale to už je staré, už dávno. Ty jsi starý piču. Tak to se to dělá. No, tam Ti musíte zabiju matku, opatrně, tak se to dělá. opatrně. Jo, tak. Jo, opatrně, ti opatrně vyprcám mamu. Piču, bambus. Když to neumíš hrát, tak to líhni a běž do prdele. Tak to nezajímáš. neumíš. Hej, já to klidně sdílnu, já ti ukážu, co máš dělat, vole. Mě to je uprdele Ať to takhle. piči, ty jsi mrtvé. A budeš tu si tam ještě stát? Skurvysne. A ještě bude pokračovat v tom. Ty No tak ano, tak ty jsi oficiální troll. Co? On tu ještě vytváří překážky. No. Nejenom, že to nejde udělat ten skok. Ty tu ještě vele se postavíš ještě ten start, aby jsme my to ani nemohli projet. By the way, Tak se Já dívej, tu jak to dělám. zavodím na kurva, Brooklynském já mostu. pierdolę, pojebaný Dívej. Wallride. Takhle musíš? A Já takhle. to zdal. A bum. Asi tam. Nejsem. Do piče. Já ji nehraju Ne. tu mapu. Já si jel po dálnici už tak posledních 20 minut. Počkej, to je benzinka.
Jdeme natankovat. Posledních 20 minut a je tady 8. minuta. Debile. Si tě ptal, kurva. Bambus tu štěstí. Bambus tu s předstihem, ej, tak prohrává. Tyjo, ve mně se zase otevírá zlost úplně. Tak teď se mi hodně otevřela z toho smíchu. Co to vzala dupa? Pičo, co to je? Co to je? Co to je? Co to je? To je Hele, relaxační. podívejte se na můj stream, vole, jak to A dělá. v piči tvůj stream. Strč stream do prdele, ty čuráku. Jenom... Však tak jak to je plánováno, tak to bude. Ježíš, vy jste kokoti. Nice. Však jsem byl uvnitř s celým autem! Byl jsi uvnitř, no. Tvoje mama byla uvnitř. No i když to jsou ty díry. Běž do... Běž do piče. Počkej, proč je tak Aha, málo já času? to nestíhám, vole. To je stejná situace. Bambus. Ty jsi kokot, Bambus. Já si piču? Co mám dělat? Co mám dělat? Bambus, Skill děkuje. prostě. Jak skill, voleš, jak jsi doslova Skill? v té zóně ani nebyl. Skill. Skill, to byl skill. No tak u těch super aut je někdy to unpredictable. Co ti je, Co ti je, Viktor? To zní jak Rocky. Takže to si Zní jak rok. Jaký roky? Co to má? Stallone. Ty jsi zas ušrali. Jak je stali? Do piče, co to je? Uj. Jo, to je toto! Stali. Ne! Co to mělo být? To skurvisinské auto. Ty hajzle. Kam lítal ten? Už tam brou. To je, no, protože jsi chtěl zahrát, to je jenom já a tam ten týpek, který hraje na botu. Kde? Kde? Jak tam... Aha, jo, on už Mrtvý je! WTF? Já mám PR sluchátka, to se odschonej, tak to je dobré. Jak Homer není autor! Já nevím, kdo je Homer, upřímně. Homer je postava. Není! Chybí mě. Homer je vole autor Odisei a Iliady, debile! Ty co si dělám prdel, ty kundo zasiflená! Ale kdo to pozná tebe, ty jsi taky Ty čo, retard, že mám to nejde do píči, poznat. vole! Toto je tady! Neskutečně nic. Co se tu děje? No. Já se kde mám udělat tu prezentaci, já jsem super na to vysvědal. Prezentaci děláš tak 2 týdny už, ne? Jo, ona mi prodloužila čas, tak jsem řekl. Myslel bych, že se našel 3. článek a je tam zase jako časoprostor tohle, ale tak... Jak může být časoprostor prostě nějaké Je to zemi, Bambus, která nech tak. je Nech tak, vymyšlená. bambus. Bambus se Tak mi na to! řekni! Dělať! Já mluvím! Tak jsem... Ty to moc kříčíš už jakousi děvka skurvená, jako... Co ti jde? Skurvená. Zastřel se! Já se potřebuji trošku probudit, a totiž budu spát jinak. Nejde! Ani napsal pičo faraona do testu, kde aj pozornil na Mešovi a pičo Odisa. Nevadí. No to teda Nevadí. a ještě jsem to řekla i v Vlačce. Ondráš! Ondráš! Toto je tady! Ondráš! Vybereš internet! Toto je! Vybereš internet! Kouračky, klipuj. Viktor, klipuj to. Ondráš! Vybereš internet!
Co to je bylo tady? ty zabouračky? Já jsem zařval. Ježišmarja! Za tebou běží Flash! Martine, Viktor, za tebou běží Ježíš! Flash! Co to je? Pomoc! Flash Bambuš! za tebou běží! Já si jdu zatočit kolečkem. Nemáš Nizozemsko, nemáš Slovensko, nemůžeš. Ty pičo. On se staknul. Tak, děkujeme. To auto vemu. Děkujem. To auto vyhraju. Viktor se staknul. Já jsem staknutý! Už jste Nemůžu za strážák, píči. Polská autoškola, polská autoškola. Cringe. Ale můžu Ty po našemu pičo. ten typek jeden. Jo. V té polské autoškole. Že to vypadalo jak z nějakého filmu, jo, píči, jak vyšel z toho granátu. Jo, pozor, jdi pryč. No tady zůstane. Bude na to stříkat, pozor na to, Tak uhybej. teď tě vystříkne. Teď tě vystříkne. Co? Jsem tam. Dostaneš geniem přes prdel. Co to je? Co to je? Já jsem zakopnul. Také želatina, ty vole. Já to jako... Medový asi. Jo, medově je úplně mňamkat, ty. Ej, co to je? Co to je? No jsou ty auta jenom? No to je prostě pro kokoty, co si tuní auta. Pro Gerty, co si tuní auta. Tak. Aha. Viktor, stop. Co to je? Chlape, pojď pryč. Ale kokoty! Pojď pryč. Já to rozjakám. Ty píčo. Ty jsi to přežil. Však jo, protože máš vypnutý friendly fire v tom si. Ty vole, jak leze. Zabiju vám negry. Dobré, hotovo. No to je no šok. Ty, hotovo, on pije vole ze zavařovačky, ty debile. Ježíš. Co to je, proč to vybuchlo? Kokoty! Proč to Já vybuchlo nevím, vaše proč auta? jsi mi vzala RPG. Co za zuvářit? Co za zváři? Ondráž váří. Proč střílíš, ty debile? Oni po mně Jsi střelili. vymrzaný, Viktor. To ale Co proč je? střílíš naspět, ty debile? Však jsem zavolal Lestra, aby jsme neměli policajt. Jsme neměli a to bylo zrovna. Ale já jsem viděl furt hvězdičky. Já jsem ti říkal, ať nestřílíš. No ty jsi... Viktor, co děláš? Tak čau. Čau, Pipi. Tak čau. Viktor přistal. Čau, Co to je? Viktor přistal. Počkej, já to vyřeším. A čau Pipi. Čau, Pipi. Musní. Co to je? A čau Pipi. On rozbíjí ten vrtulník. On umřel. Ty jsi On mě umřel. rozbil. Jak jsi skočil salto? Ne, řvi tu na mě. Martin, koukni se na ten TikTok. A. Já to přežil. No však já to... Tak já tomu granátometem vrtulník nedám. Kanja, tank, pravo. Ganja. Kanja. Ale Zabiju. co to znamená? Hajst, žádné gamlání. Jebe ti? Aha. Refresh server. Já tu jsem proto přímo. Viktor, čekáme na tebe. No, mám. Impounded. Co to znamená? Že ti ho zabavili policajci. Ježíš Krista. Ježíš Krista. Ty jsi najebaný. Si dvě moje. Já mám tady nějaké. Ty jsi čurák, víš to? Co ti je? No co mi? No co ti je? Your personal vehicle has been destroyed. You can call Morse Mutual Insurance to make a claim. O, Aha. ty mě odsuzuješ. Píču. Jdu pro další pizzu, počkej. Než přijede Viktor, To je prase tlusté. A vždyť co za chvíli. No tak ale ty jsi mi zničil moje auto. Aha. Já jsem nevěděl. Viktor, Že co to Viktor, ty máš s jsi tím autem? najebaný. Co? A kam ty jedeš?
Dělej! No, Zálu, vole. Nasedni! Viktor! Ty jsi najebaný, Viktor! Počkej, já jdu zaparkovat. Ty čuráku, to bouchne. Jak jdeš zaparkovat? Proč bys zaparkoval? Nasedni do toho tanku! Co s tím je, s tím autem? No co jsi s ním udělal? A kam jdeš ti dozadu? Já nevím, co ti je, prostě, Viktor! Viktor, Ty jsi čurák. Ty Co jsi čurák. děláš, Viktor? Co děláš ty? Přestaň se tu omachovat s tím. No, hurá, vole. No a jak Aha. on co chceš teďka vědět, ty debile? No takhle. Co to je? Co to je? On zase čituje, nebo sračík zase čituje. Ty piču. A nebo se schod. Já se jugo. Co ty je bambus? Já nevím, já padám. Je furt, bambus to ožral to je? na misi. Co to je? Ženská vyjebana. Tvoje mama je vyjebana. Mě skočil jak do auta. Ty piču. Co ti je? Počkej, velká sestra. Co ti je? Jestli se tam nacvičoval 11. září. WTF? Co? Panáček začal tancovat. Asi byl šťastný. Co to? Máš tu kameru pořád někde jinde. Já nevím. A? Já se... Kurva! Co je? Co to je? Píčo, já rozlil tady vodu! Mrtko! Co to je? Furt. To je jedno, ty nejsi psychopat jak já, takže to nemáš šanci pochopit. Ale největší psychopat. No tak on nemá žádné psychické problémy, on vypadá jak zdravý. Jak nemáš? já mám Máš schizofrenii. schizofrenii, insomnii, vole, on má všechno. Ale tak to má jenom Nemám. z prdele mezi kamarádama. Nemám, to je vážná věc. No neď, Ty si z toho děláš prdel? Ty si děláš z mojí nemoci prdel? Ty se směješ! Ale Tak Viktor mluvil s lidma, kteří neexistují, vole, vymýšlí si věci, které se nestaly. Nevím právě. Jestli zdát, že ne, ale... Nevím, já nenajdu. Kaj se ho do piči dal? co to tam je? Něco rozmrdám! Viktor už rozklikuje. Čo také tlaky před maturitama? Mrtka zajebaná! Zasyflená, kurva! Do piči! Co je tam? Ne, já nevím. Na však nemá sešit, na však nemá. Pičo, pojď, tam je všechno! On má varvika na lavičce, čurák! No já mám kokota hlavně v lavičce. Co? Co tam je? Já mám kokota v lavičce. Co tam bouchá? Na však úžasný. On to přestavuje pokoj! Jde o to, abych si to neposlal u těch učitelů, takže já tam musím přijít, vole. A kdybych jen tak plivnul, tak to si ještě víc poseru. Můžeš to zkusit? Ne. To byste Pičo! To spadla žumpa, Vám tam spadla žumpa? že si to je mrdé. Co ti jebe? Spadlo link. Joselink. Co tam je? Dělej, vyfajtíte. Ty pičo. Jo! Jde zape. Kolik stojí v Gurmanu? Vstup. 80, ale když si koupíš stupenky, 75, když řekneš, že jsi student.
A když si koupíš Battle Pass. Počkej. Tak jo. Viktor, okamžitě přestaň jet do arkády, vole. Okamžitě. Já to nejdu. Jasný jsi dříve jak ty. Tak. Srazy skill test baty. Snow Ranger, Snow Patrol, Old Rat Store, Emerus. Srazy race Manoli Pau. Molekvue. Co to Level EASI Italian Quality YouTube. Romancicio. Co to je? Enjoy co 5 from PS4. Čuraku, okamžitě to joini, vole. Co to je? Čekáme tu na tebe 2 hodiny. A ty nedokážeš přijmout ten invite, ty místo toho musíš volat někde do arkady zajet. Ne, ho to nezajímá. To už? Nebo jak? Ne. Nebo jako ty jsi Tak přijel čekej, do já arkady otevírám telefon. Ježiš, Brzo. ruky Geraltovi! On hraje ještě lolko, tak to je v piči. No, tak a dost. On dělá Heralda. Úplně extrémně. Bomba. Hurá, si čuchnout? vole. Fuj. Nech to! Měl se připojit dřív. Navalilo ho rychle. Jo pičo, já se teď postal, ne? Bo vidím jak nějaký vole typek titul, že má 3 summon spery na jungli a ještě tam je Actos Smite. A ono A to je dost skurvisine. a ono to je ve Wild Rift tu piču. Počkej, co? Samozřejmě, že ne. Matiku, vole. Fakt? Já myslím, že to byl jenom joke. Tvoje máma byla... Já myslím, že to byl jenom joke. No dobře, jo? Tak já z tebe nedělám debila a ty se ještě nasedeš. No dobré, tak ty jsi debil. To myslím, že Ježišmarja, no tak No tak se setkáme v září, no tak co? Ty to prostě spadli úplně stejně, vole. Piču, skurvený. Vepředu někde, čurák. Brum, Dobrá. piču vole, co robíš? Vertex prostě, Vertex. Brumajce, ty jsi special prostě. Ale však já jsem duch. No Já právě. jsem 3 kolama, No čekáš v řadě. Spadlo, ale prostě. Kurva, ty jsi speciální chlape. Kdo to po mně skočil? Já... Co ty vole? Mrdání kokotka normálně, to je možné. Já nemůžu, Co na vole, tom posledním? co kurva rozjet. Já tě vytobím. Jste Čo začal? Viktor do tebe najebe a ještě ti tlačí dopředu. Pokaždé, vole. Special pole případ. Ne, Kurva, Viktor. A dost, a zůstáváš tam. Kdo za mnou A máš spadl? pomalovat. Čekej, No. nebo tě... Bo pičo, tam nikdo, tam byl, vole, typek. Viktor, ty jsi taky troll, skurvený! A to si tam skočil. Ty jsi koko. Ne, já ti jdu prostě trolit. Já to prostě nemám. Já tak nenám, testy. Vlevo. No. No, tam máš plošinu. Jo, jeďte tady 3, vole. Jak se mám Na dostat? neviditelný, Ale hajde. však jsme se tě ani nedotkli, ty debile. Co? Ale No, pičo, bude ne, magní proč prej. skače, to je kokotka prostě. Jo, My tak jsme to jde jenom na neviditelní, šestku, co to hážeš? No, no. Zaledovat na... Já tam Co přijdu děláš, se když za váma vezmu podívat vodku? zítra. Můžu, teda? Se ti chce? Jo, chce? Já se na vás chci podívat. No, přijdeš, že tě mám granát, když jak půjdeš do školy. Co tam pískáš? Granát. Já tu zapnu lolko. No, invitněte tu Franklina vyjebaného. Negers. No, máš tam invite. Negrosaka. Ne, on prostě se odpálí raději. Kámo, kokos. Viktor. Kámo, kokos. Kolik Se odpálí, než aby se bolo. v tom mozku máš? Co v tom mozku? Já mám cocoa beans. Víš, co v tom mozku má? My tady na Má tebe tam- čekáme 4 hodiny. A ty se odpálíš. Co to je za No, mobil? aby ty jsi prostě vzal ten mobil a přijmul to. Tak ty prostě potřebuješ hodit C4 a zabiješ se. Co to je za mobil, kamo? Ty mobil. Přijmi to. Bourečky. Přestaň tam chrochtat. Ale to už nejde nic. Viktor, přijmeš to už? No jobs? Ty máš na zdi od nemocnice, kurva, vezmi ten mobil do zapalí a vezmi to už! Proč tam chodíš? Já nechodím. Vezmi ten mobil! Čo, já mám mobil, ty čuráku, díval si na babusa asi. Off of that bitch up, yo, off of that bitch up, yo, we for that bitch up, yo,
bitch up.